Zdravím tady Trout, vítám vás u 17. dílu kampaně za Osmanskou říši, kde dnešní cíl je víc než jasný, potřebujeme dostat zpátky vzbouřená města, tedy kromě Moskvy, která se vrátila zpátky Rusku, což je škoda. Ten region jsem chtěl, ale zase ne za každou cenu. Navíc nás to tak nějak odřízlo od Švédska, tím pádem aktuálně nepotřebujeme řešit tenhle ten problém. Máme svých vlastních víc než dost, ale zase jsme se už dostali k řekněme elitní slušnější janičářské střelecké pěchotě. Ta se víc než vyrovná to, co mají evropské státy. Akorát tady tahle řadovka je pořád problém. No nic, hele, uděláme to úplně jednoduše. Převrátíme tak a pak se uvidí. Máme ještě zhruba nějakých... Potřebujeme do roku 55 vyhrát, že? Takže nějakých 28 let, to znamená 50 tahů, pokud se nepletu. Abychom zabrali Benátky, což je poslední, co nám snad chybí. Musím se podívat. Jo. Rakušáci se pořád řežou s Pruskem, Španělsko řeží všechno kolem. Dobře, já se musím podívat, jak se daří v Americe komu. Kdyby v Americe byla občanská válka a vznikl ta... Hej, fakt, mě vyhlásí válku zase... Mně vznikly barbarské staty dole. OK, jsem si ani nevšiml a zase jsme spolu spojenci. No akorát zase s náma válčí Polsko-Litevsko, což je super skvělé a úžasné, samozřejmě, že? Ti si tady řežou ty vzbouřence sami, nebo co se tam děje? Já se obávám, že musíme jít na průzkum, potřebuju se podívat. Jo. No a hele, další armáda od těch, od Bretonců, Bretonců. Bretonci jsou trošku jiná parta. Další spoura. Tak, obchodní dohoda zrušena Polsko-Litevsko, to znamená, zase máme trošku problém s prachama, ale teď místo tady tohodle, 24 tahů, 14, dobré, dáme si tohle zkoumat. Tady se vrátíme k... A můžeme dát tady toto, proč ne? Můžeme, potřebuju se dostat přes tady tyhle sondy. Objevuje se nový přístav. No geniální, akorát nemám na to prachy teď aktuálně. Takže. Jak to vypadá s armádama zde? Tady je něco málo, ale teď jako... Já mám dosah pohybu. Tohle musí ubránit skoro všechno, ty tři dělá. Ty tři děla jsou úplně dostačující. Pět řadovky, říkám, to musí ubránit. Tady už nic stavět teďko nebudem tím pádem. Tady jsem se rozhodl, že si povracím věci, ať můžu... Ať můžu dát, že jo, jakoby... Ať můžu dát... No, vyžvejkni se. Ať tam můžu dát daně? Takže tady je problém. Tady potřebuju dát postavit kaligrafickou školu, protože to mi zvedne spokojenost. A tím pádem, když zvednu daně... Tak já jsem tady kolik? Minus dva. Dobře, tím pádem tady chceme nějaký nábor. Takže zatím daně teda jako sníží, jako nebudeme dávat. Jo, ok, v klidu. Nejlepší veřejný pořádek Gruzie. Ano, jo, tady. A tady tím pádem taky nebudeme mít hůř než minus dvě. Mezitím se nám to tady doléčuje a my válčíme s tím Polskem. Sakra.
Co zase jenom jedny děla? Tady jsou zase jenom jedny děla, Varšava není dobrý. Jak to tady mám strašně silné armády všude kolem. Já potřebuju... Já potřebuju tady dostat děla a teď je otázka, jestli to chci dostávat odsaď. Dobré, dáme děla a než tam postavit barak a tak, tak tam zkusíme ty děla dostat. No. Tohle není dobrý. Tohle není dobrý. Teď samozřejmě záleží, jako jak tady Poláci kdy budou útočit. Mě úplně fascinuje, jak mi vždycky každý vyhlásí válku. Benátky potřebuji sejmout. Benátky jsou teď asi nejsnazší cíl, nebo nejsnazší. Jsou nejsnazší cíl, protože má jenom jedno město. Polsko-Litevsko, ti jdou proti nám. Prostě ne. Víte, co je úplně na houby? Že já když přijdu tady o... Že já když přijdu tady o Vídeň, tak ji znova budu dobývat jak blbec a držet přes spoury strašně dlouho. Takže já potřebuju mít docela silnou posadku tady a narvat sem něco dalšího. Tak, teď máme ale vojsko na Krymu, relativně OK, ne? Jak jsme na tom tady? Jo, tady jsou minus 3, dobře. Nechceš mi říct, že já tady musím nechat jako všechny ty jednotky? A není dobrý, to není dobrý. Zvládnu dobít. S dělama, ale jo, jako měl bych to zvládnout dobít. Měl bych to zvládnout dobít. Tak, Islám, tady to jde nahoru. Tady to jde taky nahoru. Tady nesmí prorazit, tam jsem schopný dostat, já tam jsem schopný dostat nějaké posily, ale ne hned. Tady budu muset postavit něco málo. A tady mě to štve, že jsem tady nechal vojáky, ale prostě to nějak nešlo. Nechci se zdržovat. Blbý je, že to tady se nedá nějak jako projít. Že se to tady nedá nějak projít, že bych posílil tohle, že bych poslal nějak do Evropy. Což by bylo strašně cool a já bych to potřeboval. No nic, uvidíme. Uvidíme, teď tady nemáme co. Vojsko se nám ale spravuje, což je jako dobrý. Což je jako dobrý, už se nám tady žádná vesnice neobjeví, což jako není dobrý, ale to nevadí. A další věc, co se týče výzkumu, asi nejdřív s tou volním výzkumem tohle. Střelbu po řadách, to mi tak brutálně zvedne efektivitu armády, až to pěkné není. Takže tak. Převrátíme? Převrátíme. Já bych teoreticky mohl udělat přístav. Mám tady nějaký přístav? Mám. Udělat si námořní nábor a převést to tady, což asi udělám. Dobré vědět. Takže potřebujeme tam převést lodě. Středomoří je pro nás mrtvé, to jako nehrozí tady s tím něco dělat. Tady to je psycho. A dobré, naši spojenci jsou minus. Britové si to zabrali zpátky, Francouzi. A Francouzi neváčí se Španělskem tím pádem. Rakousko, Španělsko. Kam se hne Polsko? To je to, co mě zajímá. Ne, Španělsko neváčí s Francií. Polsko se zatím nehnulo vůbec nikam, OK. Rusko tlačí na Švédy, Rusko tlačí na Švédy, to by mohlo být příležitost pro mír. Ale hele, další armáda.
Další armáda. Já jenom čekám. Jasně, doli minus. Jenom čekám, kdy... Kdy kluci z toho. Hele. Imán, Perzie. Tady 100% islám, tady tě nepotřebujeme, takže já tě nahodím sem, do Gruzie. No, tady potřebuješ být. Tak. Tady a tady. Nice. Tady můžeme dát daně. Tady můžeme dát daně, dobře, skvěle. Ty jdeš teda sem. Potřebuju udělat lodičku. Co má nejmenší údržbu? 90, 170, 30. Briga. Já bych nejradši udělal už námořnictvo a jako něco s tím pořešil, ale kurňa, ty moje baráky, to je hruza. Tady až potom jsou řadovky o level víc a ještě mi to sníží industrializaci a spokojenost, takže... Děláme si lehkou galeru, já tady jenom potřebuji dostat jednotky zpátky. Tak. Kapitulace odmítnuta. OK. Chlapci se trošku zregenerovali. Ale to nevadí. Dělostřelec to pořeší za nás. Doufám teda. Ale jo, mělo by. No, konečně skvělé dělostřelecké postavení, co jsem komu provedl. Co se stalo? Žádné jako nic, žádný kopec před náma? Žádné hory, louky, lesy? Cože? Aha, dobře, já jsem to blbě, tady jsem to taky hodil blbě. Jdou po mně, že? Ne. Takže nic, no. Jsem se blbě podíval a musíme se stáhnout. Dopředu jít nemá smysl, potřebuju se stáhnout a tady mám jako clear shot. Protože bez toho to je pěkně v háji. Tak, dobré. Oni se stahujou? Budu já tam jít do střel? OK, tak změna, když oni se stahujou. Já se potřebuji vyhnout tomu kopci akorát, to je v pídu. Potřebuji vstupovat až tak dozadu. Kmítej těma nožičkama! Běž, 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 běž! No pomožte, tady ti se flakají, ti tlačí. Tak, už jsme skoro to, už jsme na místě, dobré je to. Tak, jsem si to trošku spravil. A už zase jdou, protože ví, že nemůžou zůstat, že?
Sem tam někdo umře. Není úplně dobrý. To je, když nemáte dost lidí. OK. Pořád to není ideální. Dobré, už to tady kydlí. Dělá se překvapivě docela jako blbě vystřílávají z toho. No. Nehledě na to, že teda ty dělají ignorio, kluci docela dost. Tak já potřebuji na ně naběhnout ze strany, kde na ní zrovna jako nemíří, protože ta salva mě je schopna polovinu těch porců pokosit. Přemířování nemá smysl, protože nějaká funguje. Porč! Jo, dělá zatím neumřeli ani jeden, což je super. Vrátit neměli. Zkusíme se dostat dozadu. 99, dobrý. Tak, super. Poslední kozaci, tady se někdo zpamatoval, to je právě důvod, proč já se snažím trošku dohánět, když mám tu možnost. Aby nám tady nevozili zpátky, že jo? Tak, ti kozaci tady stojí úplně šíleně. Takovým šíleným squares. Dobré. Nabít. A začněte pálit tady. Tak, já se to pokusím dohnat, jestli se tohle zpamatuje, to se uvidí. Ti asi ne. A, se zpamatovali další. To je v pohodě, dáme si klidně druhé kolo. Tak, máme nachystané kartače. Takže jediné, co potřebujeme, bacha na to, je toto. Ale jediné, co potřebujeme, je ty kartače jako... zlikvidovat. Ty tady dělají kare. Dobře, kluci, dobře. A kozacká pěchota umí kare, jo? Tak to jsou kluci lepší než domobrana. Normální domobrana kare neumí. Dobré, tady máme někoho na dalšího na...
No, super, super, super. Tak. Drhá to. Jdu rozbít tu kozackou pěchotu. Tam opatrně, tam teda nejedu. Tady potřebujeme střelit. Salva, salva! No výborně, jistě. Mě tak rozčíle, když oni si nenabijou dopředu. Tady střelit. Tak. Ještě se bude někdo vracet? Nebude. Děla jsou ready, zamířená. Hoši, doběhněte, otočte, přebijte. Dobře, tak ne. Konec. Parádička. Tak, tohle je teda tím pádem zase naše. To je fascinuje, jak to vždycky dostanu takhle přes držku. Já tady stejně musím nechat tu armádu relativně fungovat. Dílny, dobré, tady zatím nic. Poltava, Poltava se objeví, no tak tady potom nahodíme kostelík, že jo. Tady kostelík, tady tohle, lodička nám to potom převeze zpátky, jako sem. Dáte se dokupy a ty půjdeš na Ukrajinu. A tady potřebuju vojsko dát dohromady, potom. Tak, super, dát dohromady. Posílit polskou hranici, buď tam tím, nebo tady tímhle. Tady. Máme vojsko ready, to znamená, asi bychom byli schopni něco zabrat. Asi bychom byli schopni něco zabrat. Tak, a teď je otázka. Chceme jít do prostě jako tady nějakého toho. Praha, Čechy a Morava. Tady už bychom potom šli těžce do bitvy, jakože. Tady se to dost řeže. Já bych potřeboval vážně, bych potřeboval tohle vidět. Jenom tohle. Jenomže na to já potřebuji tady mít docela dobrou obranu. Takže potřebuju sem dostat ty děla. Potřebuji sem dostat děla. Nechat tam aspoň jedno na obranu, dva si vzít. No, ani tady mají šíleně děl, možná víc děl. To ještě, tady ještě nějakou dobu budeme kempovat. Protože dokud já tam nedostanu nějaké posily, nebo to neprotlačím přes Lvov a Halič, což by mohlo vyjít teoreticky, když tam dostanu posily. Ale já potřebuji nějakou armádu nechat tady. Já tady musím nechat jako něco málo, to znamená já v podstatě... Dobře, když Rusko vyhlásí válku, tak tady to bude nechráněný jako blázen. Sice budeme mít armádu na, jako v Ukrajině, ale moc se mi nelíbí nechávat to takhle úplně. Tady jsou si to všechny ty města daleko. Tady jsou sice všechny ty města daleko, ale no nevím, no uvidíme. Uvidíme, řekl slepy. Teď jsme zatlačeni do defenzivy, nemůžu říct, že by se mi to úplně líbilo. Ale Švédsko je taky zatlačené do defenzivy, tak... Jsou spojenci s Francií a Polskem. Bylo by super, kdyby se vám ty spojenství rozpadly.
Dobré, musíme si stanovit nějaký plán. Náš plán bude udělat tady docela velké vojskové výdny, aby něco bylo schopné bránit a zbytek byl schopný pokusit se rozsekat tady toto. Dva dělostřelec, no tady, jo, fuj. Takže to je všechno dobré, to je stabilní, to nemůže přijít jako posila, ok. Uvidíme. Určitě budeme potřebovat víc děl. Ale ty kráso, přijím jenom 400, to není dobrý. To vůbec není dobrý, teď ty příjmy, jak nám poklesly. To vůbec není dobrý, jakože. Oh, ok. My musíme nějak jako vylepšovat. Teď možná by bylo dobré valit všechny prachy do vylepšování. Oni se mi tady udělají nějaké, jako vy to, vy... Tohle je špatný, tohle je špatný. To ubráním, to je v pohodě. Tohle jako musí ubránit všecko. Maratha by měla zaútočit na Perzii. Já bych potřeboval možná nějaké spojence. Jakože když bych se spojil s konfederací. Ty kráso, dobré no, tak ještě době jde Francie. Ach jo. No tak to už na moři neudělám vůbec nic. To už na moři neudělám fakt vůbec nic. Není dobrý, není vůbec dobrý. To protlačíme, o tom jako... Jo. Protože tady Sasko, Bavorsko a tyhle ty věci tak válčí, prostě ta Evropa válčí mezi sebou, ale do toho válčí s náma a já nemám s kým obchodovat. A to je největší problém. Kurník. No, hele, už jde tady ta partička do mě. A hele, bacha. Dobře, tady toho sice moc není. Ale musíme tady nahodit aspoň nějakou obranu, to prostě nejde. Dobré, další věc. Bez šance. Hned mám větší příjmy. Tak, děla. Dobré. Něco tady musím nechat, kdyby se přiřítila jako nějaká tady parta čehokoliv, ale... Tak. Zkusíme spojenectví s tím, s Marathou. Dobré, tady máme relativně OK dělostřelecké věci, když vylezeme trošku dopředu. Oni mají víc děl než my, tak bude záležet, kde ty děla mají. Bude hodně záležet, kde ty děla mají. Mrkneme na Janičaře. Kulku, co vy nemáte budaky?
Vy nemáte bodaké, nemůžete formovat kare. Dobře, vidím zásadní jako nevýhodu. Tak, jak to tady vypadá? Děla tady, tady. Tady ty děla mě netrapí v tom lese, okay. Třebujeme dobrou tu. Budu muset popušit. A počkej. Hoši, generál neútočí vždycky jenom zoufalci. To vždycky říkám. Ale hold, my nemáme jinou možnost aktuálně, protože já potřebuji jim ty děla sejmout, abych je donutil zaútočit. Mně ty děla jsou tady 4 proti mojim 3. Vypadají taky docela zatraceně přesně. Oh, dobře, ne. Dobře, teď mi tady něco chcíplo. My se schováme všichni do lesa. Super, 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 protože pokud se mi podaří to dělostřelectvo jim rozsekat, tak máme nějakou jako možnost něčeho. He, to byl generál? OK, Yoshi, musíme to tam, to musíme jako sejmout, to je jasný, to je jako jasná věc. Tohle, já potřebuji posílit tady tuhle stranu, tady, to bude stačit jako možná jeden. Tak. Tady stojíme úplně blbě. Musíme to pušnout trošku dopředu, to znamená vy stop. Dolaďte to. Tak vy se můžete stáhnout. Tak pryč. Nenechte se rozstřílet, je 85. To není dobře úplně, to nevadí. Tak, nice. My to tady budeme schopni říznout jako docela do, pěkně do boku. Ha, jsem na vás opomněl úplně, to nevadí, teď se tady hodíte. Go. No, přesně tak, tady postřílet třeba. Kdyby tady byl barák aspoň, bylo by to super.
Jdou po mně? Jo. Dobře, ne, pryč. Kašlete na kare. Ještě tady jako hromadu řadovky, ale dělá s mýma tucím. Aha, očkej, tady nějaký shooter. Dobře. Zpátky kucí. Kare? Kare! Pozdě. Kucí, zase umíraj. Tak. OK, tady to není špatné, to dělá střelecké postavení. Dobře, tato jednotka bude zničená, ale Seymoury 3 dělá, takže to mají jako na to právo, kluci. Mají právo být sejmutí. Už se zbortili, ta jízda je rozseka. Tak. Přesně. Hele. Tady jdou kluci, ale to nevadí, protože tady to rozbijeme tady řadovkou. Tam toho víc nejde, takže go. Super. Křížová palba, prostě to tady jako likvidujte a janičaři by měli jako mlátit. Ty by měli, mají lepší přebíjení, střílej rychlej, přesnost tež dobrá, takže janičaři by to měli vy to vysypat. Potřebuji jednu řadu. Tak, ti taky nejsou špatní. Rozbíjte to. Jo. Pěkně, bohužel tady nám to jdou ze zadu. Nice. Tento kare snad stihnul jako relativně včas. Že jich moc není, těch jateckých regimentů. Dobré. Ti mi zvládli ustoupit, takže ti mi to teoreticky přežijou. Co se stáhnu. Mějte se na ten rozdíl, jedna řadovka evropská a prostě vydrží proti mnohem větší přesile. Ale janičaři, vypadá to, že OK. Potom pojďám, kolik budou mít skillů schválně. Tak, dobré. Pau! Jo, střelbu nemáte špatnou, chlapci. Počkejte, něco běží. Druhý pěchotní regiment. Udělejte lineu, ať vám je střílí dozad. Tak, dobré, tady něco je, ale ti jsou otočení nějak úplně blbě. Nic proti tomu, co to je. Tady, co vymyslet. Domobrana, odvedenci, no, super, tady 55, to není mnoho. Tady to střílí doprava, doleva, jančáři, jeďte bomby. Na vás dost spolíhám, kluci, jako. Jestli mi ty zadní děla sejmou ty přední děla, tak budu hodně smutný. Dobré, nic, musíme to tady trošku upravit. Přenastavit. Ale tady to zdrhá, tady to zdrhá. Dobře. Dobře.
Dostaňte se zpátky, OK, tady jsme to vyhrali, sice mrtvol, jak nase to. Tak, děla jsou na rozrovnaní, relativně. Rosto. Rozpojit a perte to všude. Teď tady nabíhají tohle, tohle, super. Zase. Měl bych se pokusit je dohnat. Už to tady je relativně bezpečné. No, když nebudu moc tady na tuhle stranu fungovat. Krása. Přijde tohle, tohle, to už můžeme možná zrychlit. Ty se vzpamatovali, to není dobrý, úplně. Dobré, ti zdrhli, protože jsme byli moc blízko. Tak, super. Přepnu munici. Ještě tady je řadovka další. Tak, dobré. Musíme je dohnat, uvidíme. Stíhám to, dobře, nestíhám. Vypadněte. Sejmí! Tak, ty přestaň střílet, bo mi sejmeš mojeho generála. Tak, ty seš minus. Tady jich ještě... Co? Ty jsou rozházení, to je strašné, jak to mám člověk dorážet? Tak nic, no, úplně to nefunguje. Úplně to nefičí. Jasné vítězství, no! Úplně bych tomu net... Jo, asi mi tak zemřelo docela dost lidí, ale... jich zemřelo mnoho více. Přišli o děla. No, dobré, a výborně. Vídeň se pořád nebouří, což je skvělé. Což je skvělé, prostě. Tak zkusíme to opravit. Mí to stejně zase zbouraj. Mírovi s Benátkama. Ne? Prostě ne, prostě nejsou úplně tady jako na mě to, na mě za technické zaměření. 33 tahů, ty kráso! 17 tahů lepší bajonety. Pohybu na, dobré, tady tohle to můžeme asi teďko vyhodit a můžeme dělat... trošku vojenského výzkumu zase, ať jako s tím dokážeme trošku pohnout. Tak. Tady jste vy. Mám rozsekané docela ty jednotky, nerad bych to. Kapitulace odmítnutá, dobré, no tak jo, tak jdeme na vás. Tak,
Dělostřelecké postavení může být dobrý, když si to zařídíme. Tady jsou veteráni, to je jak psycho. Tady nechci být úplně. Tady je zase taky kopec mezi náma. Kdybych šel lehce z této strany. Tak nemáme problém, protože... Co tady za těma blbostma? Tak, tady to není špatné místo. Tak uvidíme, kolik se toho tady pohne, kde je. Třeba se to nepohne. Docela dálka. Já můžu vzít a můžu to posunout ještě trošku dopředu celé. Řekněme někam na hranu tady tohodle. Jo, se mi to ale celé tady teďko do toho, protože to není přesně rovně, takže se mi to celé tady dodělává, no nic, takže hele, ty jdeš sem, ty jdeš sem. Se mi to úplně nelíbí, takže zůstaneš tady. Takto, takto, no, to se mi taky nelíbí úplně. To musí jít trošku dozadu, ať můžeme střílet. Tak. Já něco jsme trefili, nice. Nebo oni tady najeli do těch ostatných blbostí. Se ještě uvidí. OK, tady to není, tady to nemá smysl střílet. Takže tady si přebíj pěkně na kartáč. Borci vylezou kopec. A hned to tam na nich můžeš pustit, což je dobré. To je dobré. Taková jako dobrá vzhled na ten kartáč. Tady něco málo můžeme ještě pustit. Něco málo. 44. Oni se tady pozasekávali o tyhle ty věci. Nejsem proti, nejsem proti. Tak. Je tam kartáč taky. Dobré, takhle něco může být. Aha, oni se stahují, protože nejsou pod palbou. No tak to změníme. Tak to změníme. Normálně tam naberte palbu, ať zase jako kluci vyrazí dopředu. No, tyhle jsou minus. Tak, jízda. Jízda done. Teď záleží, co tady s tímto. A už se hybou. Už se hybou, zase jak jsem říkal, tady to moc nemá smysl, takže přepneme na karta. Tady přepneme taky na karta, protože jsou moc blízko. Na tu vysokou rychlost to je jako docela speed. Já tady potřebuji mít kartáče na to navalené. Že tady se jich řítí docela dost. Tady střílej, kurník. No, to je dobré.
já aspoň z téhle strany něco málo. Sice je to na hraně do střelu, takže to není, ale tady jdou jenom co, myšlené buchy tam jiné, tady na domobranu. Na tu domobranu bacha. Potřebuji stáhnout. Dobré, nemusím, oni totiž otočili. Tak, pecká to tady je. Padá, ani nevíme jak. Vidíte? Super. Všichni minus. Jsou veteráni tady tohle. A mě veteráni potom mají větší přesnost za všecko. Tak, konec bitvy, tohle bylo easy. Chce možná mi tam něco málo vychcípalo. Tak budu muset aspoň tak zůstat, no. OK, ale to by bylo pro dnešek všechno. Cíl jsme splnili, rebelové jsou minus. To, že budeme válčit ještě navíc s Francií, tak to jako pěkné není, že jo? Tady ještě nevznikla Amerika. Nevznikla. Takže tady to je jako smůla. Konfederace Maratha. Takže hádám, že mě Konfederace Maratha napadne velice, velice, velice brzo. No nic, dámy a pánové, to by bylo pro dnešek všechno. Díky, jestli jste se dodívali až sem a ještě zvedneme daně. Nemůžeme zvednout daně, dobře, zatím nic, ale je to tam nachystané skoro. Skoro je to nachystané a tady ta Gruzie furt blbne taky, dobře. Gruzie furt blbne taky, takže tady bychom potřebovali něco naverbovat, abyste to pokrylo. OK, OK, OK. Každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.